This afternoon's topic, it's interesting, but some of you may find it a bit difficult. Téma dnešní odpolední přednášky je zajímavé, ale pro některé bude asi těžké. The title is Contemplation, Religious Experience and Evangelization. Téma je kontemplace, náboženská zkušenost a evangelizace. So we'll try and make some sense of this topic. Pokusím se o to, aby ta přednáška dávala nějaký smysl. As you may recall, Jesus told the apostles before his ascension that they were to be his witnesses. Jak víte, Ježíš před svým nanebevstoupením řekl apoštolům, aby o něm svědčili. Now, a witness is somebody who has first-hand experience. Svědek je ten, kdo má přímý zážitek s nějakou skutečností. If I was in the city of Dublin and saw a motor accident, pokud jsem například v Dublinu a vidím nějakou nehodu motorky, I'd be a witness of that accident. tak se stanu svědkem této nehody. Now, if there was a court case, pokud je zde nějaký případ u soudu, it wouldn't be good enough if I said to my brother, I'll tell you about the accident and you can go and be a witness in the trial. tak by nestačilo, abych řekl svému bratrovi o této nehodě a on svědčil u soudu. The judge would say, and quite rightly, your brother isn't a witness. Protože soudce by řekl, tvůj bratr nebyl svědkem. You're the witness. Ty jsi tím pravým svědkem. You're the one who has first-hand experience. Ty jsi ten, kdo má tu prvotní zkušenost s nehodou. So only you can speak at the trial. Proto jedině ty můžeš mluvit u soudu. Now what Jesus was getting at is that you can't evangelize unless you have first-hand experience of Jesus and his resurrection. Ježíš proto říká, nemůžeš evangelizovat, pokud nemáš přímou zkušenost se mnou a s mým vzkříšením. It's not good enough to say, oh, well, somebody told me about it and I'm telling you. Nestačí říct, někdo mi o tobě řekl a tak ti to teď říkám. No, you have to have direct awareness of it yourself. Toto nestačí, musíme mít přímou zkušenost. And actually it's surprising the number of people who only know about Jesus but don't have direct experience of him. A víme, že je spoustu lidí, kteří slyšeli o Ježíšovi, ale nemají tu přímou zkušenost. So what I'm suggesting is that what enables us to have this direct experience is what's called contemplation. To, co nám umožňuje mít tuto přímou zkušenost, a to vám navrhuji, je právě kontemplace. And the church backs me up on this. A církev mě v tom podporuje. Because it says so in its teaching. Protože tak to vyjadřuje i ve svém učení. For example, Paul VI said in paragraph 76 of Evangelization in the Modern World, například Pavel VI. Ve svém dokumentu Evangelizace v moderním světě v 77. paragrafu říká, he said, this world is looking for preachers of the gospel. Tento svět hledá nebo čeká na kazatele evangelia, who speak to it about God as somebody who is close to them. Kteří hovoří o Bohu a jsou mu velmi blízko. As if they could see the one who is invisible. Jako kdyby viděli toho, který je neviditelný. It's a very interesting phrase. Je to velmi zajímavá věta. God is invisible. Bůh je neviditelný. But Paul VI is saying people who have deep religious experience, they can talk about God as if they can see God. Ale papež Pavel VI. Říká, že lidé, kteří prožili nějakou hlubokou náboženskou zkušenost, mohou hovořit o Bohu, nebo hovoří o Bohu, jako kdyby ho viděli. Pope Benedict said something similar. Papež Benedikt řekl něco podobného. He said, if you want to speak
about God in a fruitful and effective way, Říká, pokud chcete hovořit o Bohu účinným a plodným způsobem, you must first have a profound experience of God yourself. musíte nejdříve sami mít hlubokou zkušenost s Bohem. Isn't it interesting that the popes are putting this big emphasis on religious experience? Není to zajímavé, že papežové velmi zdůrazňují tuto náboženskou zkušenost. And they think that the religious experience is the result of contemplation. A dále si myslí, že tato náboženská zkušenost je plodem kontemplace. Contemplation renews the following of Christ Kontemplace obnovuje následovníky Krista, because it leads to an experiential knowledge of him. protože vede k existenciální znalosti Boha, That's a quote from another Roman document. nebo ke zkušenosti znalosti Boha, a to je zase citace z jiného dokumentu. So it's very interesting, this connection, like, yes, we're all called to be evangelizers. Ano, všichni jsme povoláni evangelizovat. An evangelizer is a witness, a person who has first-hand experience. A evangelizátor je svědek, to znamená člověk, který má tu prvotní zkušenost. Someone who has genuine religious experience. Někdo, kdo má pravou, upřímnou náboženskou zkušenost. And that experience is the fruit of contemplation. A tato zkušenost je plodem kontemplace. Now, contemplation isn't all that common in the world today. Kontemplace není tak častá a zřejmá v současné době. I don't think it's even very common among Catholics. A myslím si, že ani není častá dokonce mezi katolíky. So I just want to say a little bit briefly about contemplation. Proto chci teď něco krátce říct o kontemplaci. It's a big subject, as you know, Jak víte, je to rozsáhlé téma so I won't be able to do it justice here. a není ani možné o tom teď hodně mluvit. What is the word for contemplation in Czech? Kontemplace. Oh, very good. Well, the word contemplation comes from Latin. Slovo kontemplace pochází z latiny And it literally means to look at or to pay sustained attention to something. a doslovně to slovo znamená dívat se na něco anebo být vytrvalý v pohledu na něco, držet se trvale něčeho. I remember a nurse telling me about children who are mentally handicapped. Vzpomínám si, jak mi jednou zdravotní sestra vyprávěla o mentálně postižených dětech. And she said that sometimes you'd see a child looking out through a window. Říkala mi, někdy vidíte, jak se dítě dívá z okna ven And there would be a leaf which was being tossed by the wind. a když se tam podíváte, kam se dívá, vidíte, že se dívá na chvějící se list ve větru. Almost as if it was dancing along the ground. Jako kdyby ten list tančil na zemi. And said if you watch the eyes of this child, A řekla mi, když se podíváte na oči toho dítěte, it would stay looking at this leaf for a long time. tak zjistíte, že ty oči sledují dlouhou dobu tento pohybující se list. Without switching its attention to anything else. Bez toho, aniž by upřeli svou pozornost na něco jiného. Or if a little bird came along Nebo tam například letí malý pták, and was hopping along the ground in front of the window, anebo skáče vedle okna. the child would be watching it all the time. A to dítě neustále pozoruje toho skákajícího ptáka. Its every movement. Každý jeho pohyb. See, that's contemplation. Toto je kontemplace. Actually, she told me an extraordinary story A řekla mi taky mimořádný příběh. that do you remember there was the three tenors made recordings of opera at the World Cup, I think it was. Možná si vzpomínáte, že při jednom mistrovství světa byl koncert, kde pozvali 3 nejlepší tenoristy.
It was Domingo, Carreras and Pavarotti. Pavarotti, Domingo a Carreras. Now, some nurse in this hospital for these handicapped children said, why don't we play the three tenors for all the children? A jedna ta zdravotní sestra v té nemocnici řekla, proč bychom nezahráli tady ten koncert s těmi 3 tenoristy pro naše děti. And some of the nurses and the doctors just laughed and they said, the children won't listen to that kind of music. Někteří doktoři a sestry se začali smát a říkali, tyto děti nebudou poslouchat tuto hudbu. They don't understand it and they'll be bored by it. Oni tuto hudbu naprosto nechápou a je to bude nudit. Well, the nurse who made the suggestion said, well, let's try anyway. Ale ta sestra řekla, dobře, aspoň se o to pokusme. So they put on the DVD. Takže ten koncert nahráli na DVDčko. And all the children were brought in. Přivedli všechny děti. They would have very low IQs. Tyto děti mají nízké IQ. Some of them couldn't speak. Někteří nejsou schopni ani mluvit. Some of them were physically handicapped as well. Někteří dokonce byli tělesně postižení. And the TV started. A pustili DVDčko. And as the music went on, a začala hrát hudba. The children were absolutely silent. Děti byly v naprostém tichu. And they listened for 1 hour and a half. A poslouchali tuto hudbu 1,5 hodiny. To opera. Poslouchali operu. I was told that many of the nurses and the doctors were in tears as they observed this. Řekli mi, že mnozí doktoři a sestry plakali, když tyto děti pozorovali. The children were totally absorbed in the beauty of the music. Děti byly naprosto ponořené do krásy hudby. Normally they'd be very noisy. Obvykle ty děti jsou hlučné and fidgeting a I don't know what it is. Making movements. A běhají kolem. But on this occasion, utterly silent. Ale při této příležitosti byli v naprostém tichu. Giving the music rapt attention. A byli naprosto soustředěné na hudbu. That's contemplation. Toto je kontemplace. It's the ability to look at and to give sustained attention to something in your experience. Je to schopnost na něco se dívat a věnovat tomu trvalou pozornost. Now, if we were running a workshop on contemplation, jednou jsme pořádali seminář o kontemplaci. I have little tests where I would test your ability to pay attention. A mám takový malý test, který vyzkouší vaši pozornost. And I'd almost guarantee very few of you would have the ability to pay sustained attention to anything. A mohu vám zaručit, že jenom málo z nás je schopno věnovat delší dobu pozornost nějakému předmětu nebo zkušenosti. Because in our fast-moving culture, with so many distractions in it, protože v naší rychle pohybující se kultuře, která nabízí spoustu rozptýlení, we keep switching our attention. Tak neustále přehazujeme svou pozornost. You know the way women boast about being able to multitask? Víte, že ženy se chlubí tím, že jsou schopny v jednom okamžiku zvládnout několik úkolů. And you know it's true. I've watched them doing it. A je to pravda, já je občas pozoruji a souhlasím s tím. And I don't know how they manage it. Ani nevím, jak jsou toho schopné. They can have the phone here and they're answering the phone. Mohou držet ramenem telefon a odpovídat na rozhovor. They're making part of the dinner. Přitom připravují večeři. And they're keeping an eye on a child in the corner. A ještě se dívají na dítě, které je v rohu. We poor men, we can only do one thing at a time. My chudáci muži jsme schopni dělat jednu věc v jednom okamžiku. Now, why it's a great help for women to be able to multitask. A pro ženy je to dobrá pomoc dělat spoustu úkolů v jednom okamžiku. It doesn't help them to contemplate. Ale bohužel jim to nepomáhá v kontemplaci. Because contemplation is sustained and fixed attention on one thing for a long time. Protože kontemplace znamená, že zaměřím na dlouhou dobu a vydržím v této pozornosti
dlouhou dobu. So you don't start thinking about something else. Takže nezačneš přemýšlet o něčem jiném. See, and a lot of us don't know how to contemplate. Mnoho z nás neví, jak máme kontemplovat. And it's a discipline that anyone who wants to lead a spiritual life needs to acquire. Ale je to disciplína, ve které se musíme vycvičit, pokud chceme žít hlubší duchovní život. And it takes effort. Vyžaduje to určitou námahu. Like anything worthwhile in this world. Tak jako cokoliv, co je hodnotné v tomto světě. And it takes time too. A taky to vyžaduje čas. Now, when I have reflected on the nature of contemplation, když jsem uvažoval o podstatě kontemplace, I think I can see 4 main ingredients in contemplation. Myslím si, že kontemplace zahrnuje 4 hlavní ingredience. Bear with me, this is my analytical mind. Ale na to jsem přišel svojí analytickou myslí. If you want to be a Christian contemplative, the first thing you need is a real desire to know the Lord. Pokud chcete být kontemplativními křesťany, první věc, kterou musíte mít, je, že máte hlubokou touhu po Bohu. Secondly, you need to develop this ability to pay sustained, self-forgetful attention to the world around you. Za druhé musíte vytvořit v sobě schopnost self-forgetful is important. Trvalejší pozornost vůči světu kolem sebe, ale přitom musíte zapomenout sami na sebe. Then thirdly, there will be a moment of revelation where you move into a new depth of understanding. A pak za třetí je zde určitý náhlý okamžik, který je jako zjevení, kdy se vám najednou zjeví hlubší poznání věcí. And fourthly, that will have very good effects upon you. A za čtvrté, toto hlubší poznání má na vás dobrý účinek. People ask me, well, what do you pay attention to? Lidé se mě ptají, ale čemu věnujete pozornost? Well, you see, you can't pay attention to God. Nemůžete You can't. Nemůžete věnovat pozornost Bohu. Because God is beyond our experience. Protože Bůh přesahuje naši zkušenost. You can't see God, you can't hear God, you can't touch God. Nemůžete vidět Boha, nemůžete ho se dotýkat, nemůžete ho slyšet. We can only know God indirectly. Boha můžeme znát jenom nepřímo. So what we contemplate are the twin Bibles of creation and the scriptures. To, co my kontemplujeme, je takzvaná Bible dvojčat, to znamená stvoření a Bible. So, like an example of contemplating creation would be just to go out into the fields and enjoy nature all about us. Příklad kontemplace stvoření spočívá v tom, že jdeme do přírody a začneme kontemplovat, obdivovat přírodu. Of course, people are part of the created world. It might be that I'm just listening very carefully to somebody else. Lidé jsou součástí stvořeného světa, proto kontemplace může spočívat i v tom, že pozorně někomu naslouchám. But I do it in a contemplative way. Ale dělám to kontemplativním způsobem. And then, of course, we can contemplate the scriptures. A pak můžeme kontemplovat písmo. We focus on a few verses and reflect on them and keep our mind on them. Soustředíme se na několik málo vět, uvažujeme o nich a věnujeme jim delší pozornost. And if we do that with desire to know God in our hearts, there can be a sudden breakthrough and all of a sudden we are aware of God. A pokud v sobě máme opravdu hlubokou touhu po Bohu, pak se může stát, že se do těch slov prolomíme, že se nám otevřou a máme najednou hlubší zkušenost a poznání Boha. God's presence is mediated through our everyday experience. Boží přítomnost se zprostředkovává skrze naši každodenní zkušenost.
Now, that's all a bit abstract, I know. Já vím, že je to poněkud abstraktní, But let's give a concrete example now of contemplation. ale dám vám teď konkrétní případ kontemplace. There are many examples in the spiritual literature of the church. Je spoustu příkladů v duchovní literatuře v církvi. Those of you who have read St. Augustine's Confessions Vy, kteří jste četli knihu Vyznání od svatého Augustína, will remember the famous description he gives of a contemplative experience that he and his mother had at Ostia. tak si asi připomenete ten velmi populární případ kontemplace, kterou prožil on a jeho matka, když stáli v přístavu Ostii. Have any of you read that particular passage? Četl z vás někdo právě tuto konkrétní pasáž? But this passage is a real highlight in the Confessions. Ale tato pasáž je význačná v té knize Vyznání. And what makes it particularly moving is the fact that Monica was very near her death. A co je na té pasáži význačné, že je to, že Monika je blízko své smrti. But the experience I want to refer to is to be found in St. Teresa's autobiography. Ale zkušenost, na kterou chci poukázat, můžeme najít v životopise svaté Terezie. And what's interesting about it is that she actually refers to the experience of Augustine and Monica. A co je zajímavé, i sama Terezie poukazuje na zkušenost svatého Augustína a Moniky. As you may know, Therese joined the Carmelites when she was 15 years of age. Jak víte, Terezie vstoupila na Karmel, když měla 15 let. But two of her sisters, her blood sisters, were already members of the community. Ale dvě její pokrevní sestry již byly členkami karmelitánského společenství. Now, one of them was called Céline. Jedna z nich se jmenovala Céline. And Therese and Céline shared this contemplative experience together. A Célina s Terezou sdíleli tuto kontemplativní zkušenost společně. I know this will be difficult, but if you can translate the passage as I go through it. Pokusím se přeložit tu pasáž, kterou teď bude číst. Therese says, those were wonderful conversations we had. Tereza říká, měli jsme nádhernou konverzaci. Every evening upstairs in the room with a view. Každý večer nahoře v pokoji s nádherným výhledem. Our eyes were lost in the distance. Naše oči se ztrácely v dáli. As we watched the pale moon rising slowly above the height of the trees. Když jsme pozorovali matný měsíc, který pomalu stoupal za stíny stromů. She cast her silvery rays on a sleeping world. Tento měsíc vrhal své postříbřené paprsky na již spící svět. The stars were shining brightly in the blue sky above us. Hvězdy jasně zářily na obloze, která byla nad námi. Small clouds were floating by in the evening wind. A malé obláčky odplouvaly ve večerním vánku. How everything conspired to turn our thoughts to heaven. Všechno nás inspirovalo k tomu, abychom svou mysl obrátili k nebi. How beautiful it must be. Jak nádherné to musí být. If this the other side of it. Když toto je jenom druhá část nebe. Was so calm and clear. Která je tak v klidu a jasná. Perhaps it's silly of me. Možná je to hloupost ode mě. But that opening up of our hearts has always reminded me of Saint Monica and her son. Ale to mi vždycky připomíná svatou Moniku a jejího syna. As they contemplated the wonderful works of the Creator. Když též oni kontemplovali nádhernou práci stvoření. I feel as if we received similar graces to them. Cítila jsem, že jsme
přijali podobnou milost jako oni. Now she quotes the imitation of Christ. A teď cituje z knihy Následování Krista. As the imitation of Christ says, God has two ways of making himself known. Bůh má dva způsoby, jakým se zjevuje. He shows himself to some people in a blaze of light, Některým lidem se zjevuje v paprsku světla and to others under a considerable veil of symbols and signs. jiným zase pod určitým závojem symbolů a znamení. And she said it was this second kind of knowing of God that we had. A ona pokračuje, my jsme prožili právě tento druhý způsob sdělování se Boha. But how light and transparent it seemed. Ale viděli jsme, jak je to prosvětlené a průzračné. This veil which hid him from our sight. Tento závoj, který nás odděluje od něho. How could there be any room for doubt? Jak pak zde může být jakýkoliv prostor pro pochybnosti? How could there be any need for faith or hope? Jak zde může být nějaká potřeba pro víru a naději? Love taught us to find right here on earth the bridegroom we were looking for. Protože láska nás učí, že zde v tomto okamžiku právě na této zemi můžeme najít ženicha, po kterém toužíme. Then she quotes scripture and says, the Lord kissed us on the lips. A pak cituje Bibli a říká, Bůh nás políbil na naše rty. Now it's hard to listen to this through translation. Je těžké překládat tady tento poetický text. But well done on being able to translate it at all. Ale trochu jsem se to pokusil přeložit. Doufám, že jste to pochopili. Aspoň trochu. Now it seems to me that's quite a brief description. Je to takový krátký popis, but it's very profound. Ale dotýká se základní podstaty. And it illustrates the 4 points I mentioned. A ilustruje 4 body, o kterých jsem se zmínil. Firstly, Therese and Celine had hearts full of a desire to know the Lord. Za prvé, Teresa a Celine měly v sobě hlubokou touhu znát Boha. That's why they went into the Carmelites. Proto vstoupili ke karmelitánkám. But later in this account, Therese says, we found the bridegroom we were looking for. A víme, že na konci toho textu Teresa říká, našli jsme ženicha, po kterém jsme toužili. These two sisters had a great desire to know the Lord Jesus. Tyto dvě sestry měly hlubokou touhu poznat Pána Ježíše. So that desire is always in the background of their experience. Vidíme, že tato touha se vždycky skrývá v pozadí jejich zkušeností. We say in English, it informs their experience. A říkáme v angličtině, jako kdyby způsobili nebo uvedli tuto zkušenost. Now, secondly, they do pay attention, don't they? A za druhé jsou pozorné. She says, we were looking out the window at the evening sky. A ona sama říká, dívali jsme se ven z okna na večerní oblohu. And apparently it was very beautiful. A ta obloha byla nádherná. And do you remember her phrase, our eyes were lost in the distance? A taky si připomeňme její frázi, náš pohled se ztrácel v dáli. She and her sister are paying sustained attention to the beauty of the sky. Ona a její sestra věnují trvalejší pozornost kráse oblohy. They're not thinking about themselves. Nemyslí sami na sebe. Their attention is going outwards. Jejich pozornost směřuje ven. And it does so for quite a considerable length of time. A pozorují tuto oblohu dostatečně dlouho. She doesn't tell us how long this lasted. Ona neříká, jak dlouho tu oblohu pozorovali. Was it 10 minutes, half an hour? We don't know. Bylo to 10 minut, půl hodiny, my nevíme. And then
the third point is that there is a moment of kind of revelation. A pak třetí bod, který spočívá, že najednou zde přijde okamžik nějakého poznání. And Therese says, we're looking at the heavens. Teresa říká, díváme se na nebe. But she means the created heavens. A myslí stvořené nebe. But then she says, when we see the beauty of the created heavens, pak pokračuje, když pozorujeme krásu stvořeného nebe, we had a sense of heaven itself. Tak jsme měli pocit samotného nebe, where the Lord dwells. kde přebývá Pán. Do you remember St. Paul said in Romans chapter 1 that we can know God from the created world? Připomeňme si to, co říká svatý Pavel v listě Římanům v 1. kapitole, že můžeme poznávat Boha ze stvořeného světa. So as Therese and Celine are seeking the Lord, all of a sudden they have a sense of heaven. Když Teresa se svojí sestrou Celine hledají Boha, najednou mají pocit nebe. As if they're almost transported to heaven. Jako kdyby sami byli přeneseni do tohoto nebe. And then she talks about being kissed on the lips by the bridegroom. A pak se zmíní o tom, že byla políbena samotným ženichem. They had a sense of the Lord of heaven. Měli pocit přítomnosti Pána nebe. And then I said the fourth thing is that it has very good effects. Řekl jsem, že ten čtvrtý bod se týká dobrého účinku kontemplace na nás. Therese says, actually, we had such a sense of God in that experience. Teresa říká, že měli hluboký pocit Boha z této zkušenosti. That we no longer had to believe in God's existence. Že už vlastně ani nemusíme věřit v Boží existenci. Why not? A proč nemusí věřit? Because they're experiencing God's existence directly. Protože přímo zakoušejí Boží přítomnost. They're touching God. Dotýkají se Boha. See, there's genuine religious experience. Toto je ta pravá náboženská zkušenost. And it's the fruit of contemplation. Která je plodem kontemplace. And it's interesting that one of the greatest passages in Christian literature about contemplative experience is the one about Augustine and Monica. Je velmi zajímavé, že ta nejzajímavější a asi nejlepší pasáž týkající se kontemplace v křesťanské literatuře je právě pasáž týkající se Augustína a Moniky. And here's this young woman, she's only about 22 at the time. A zde máme mladou ženu, která má jenom 22 let, saying, my sister and I, we had an experience that was the equal of Augustine and Monica. Říká, já a moje sestra máme zkušenost, která je stejnou zkušeností, již prožil svatý Augustín a Monika. We were as close to God as Augustine and Monica were. My jsme byli stejně blízko Bohu, tak jako byl Augustín a Monika. Now, a question you can all ask yourselves is, have you had an experience like that or experiences like that? Otázku, na kterou si sami můžete odpovědět, jestli jste někdy měli takovou zkušenost nebo zkušenosti. Where you enter another world as a means by means of contemplation. Kdy jsi skrze kontemplaci vstoupil do jiného světa. Can I share a little experience I had? Mohu vám říct malou zkušenost, kterou jsem měl? It's just coming into my mind as I speak. Když tak teď hovořím, tak mě to napadá. I love classical music. Mám rád vážnou hudbu. And sometimes I go with a woman friend of mine in Dublin to the National Concert Hall. Někdy se svojí přítelkyní ženou jdeme na koncert do Národního divadla. Now there's a symphony called the Symphony of Sorrowful Songs. Je zde, nebo dávají tam symfonii,
kterou bych nazval symfonií takového nářku. And it was written by Heinrich Gorecki, who's Polish. Autorem je Henry Gorecki, který je Polák. It's one of the most beautiful pieces of music I've ever heard. Je to jedna z nejnádhernějších hudb. Je to nádherná hudba, kterou jsem kdy slyšel. It was written as a lament for all the people who died in Auschwitz. Autor tuto symfonii napsal jako nářek nad lidmi, kteří zahynuli v Osvětimi. And what's unusual about it is that normally in a symphony you just have the orchestra playing. To, co je zajímavé na této symfonii, že normálně máme symfonii, kde je jenom orchestr, který hraje. But in this symphony you have a soprano singing very sad type of melodies. Ale v této symfonii soprán zpívá takovou velmi smutnou, naříkající melodii. Well, anyway, my friend and I, we went off to hear this wonderful symphony. Takže já a moje kamarádka jsme jednou šli, abychom si tu symfonii poslechli. Now, I was quite familiar with the music because I had a recording of it at home. Já jsem tu symfonii nebo tu hudbu znal, protože jsem měl doma nahrávku. But of course it's different in a concert hall. You see the orchestra playing, you hear the soprano singing. Ale je to jiné, když jdete na živý koncert, protože slyšíte naživo orchestr a slyšíte soprán, jak zpívá. When I was listening to the music, I got totally absorbed. Když jsem slyšel tu hudbu, tak jsem se do ní naprosto ponořil. I forgot about everything and everybody. I was only aware of the sound. Zapomněl jsem na všechno a na všechny a uvědomoval jsem si jenom tu hudbu. So in a sense I was paying sustained attention. Jinými slovy, věnoval jsem té hudbě trvalou pozornost. And then I had an absolutely weird experience. A přitom jsem měl takovou velmi podivnou zkušenost, zážitek. I saw the gate of Auschwitz very clearly in my mind. Ve své mysli jsem jasně viděl bránu Osvětimi. You know, there's writing over the gate. I've forgotten what the words say. Nad tou branou je nápis, zapomněl jsem, co říká. And a railway line goes right up to the gate. A víme, že tam vede železnice přímo k té bráně. So while I'm listening to the music, I'm seeing this vision in my mind. Když jsem naslouchal té hudbě, viděl jsem tuto vizi svou myslí. It was so vivid, it was like watching television. Bylo to tak živé, připadal jsem si, jako kdybych se díval na televizi. And as I moved towards the gates, I see the gates opening. Když jsem se blížil k té bráně, začala se otvírat. And loads of prisoners inside walking around in prison uniform. A viděl jsem, jak tam jsou zástupy vězňů oblečených do vězenských šatů. They all look half starved, and I'm sure they were in Auschwitz. Všichni byli napůl vyhladovělí. And great sorrow in their faces. Měli hluboký zármutek na svých tvářích. Then in the distance I can see a woman, but from behind. Z dálky jsem viděl ženu, která ale byla vzadu za tím zástupem. And I remember she was small in stature. Vzpomínám si, že byla velmi malá. Instantly, I knew that this was the Blessed Virgin. Okamžitě jsem věděl, že to byla Panna Maria. But she's dressed in prison uniform. Ale byla oblečená do vězenských šatů. And I moved towards her. Já jsem se přibližoval k ní. And she turns around. Ona se obrátila. Her face is emaciated, very thin. Její tvář byla vyhublá. It's clear that she's starving too. Bylo jasné, že trpí hladoví též.
I remember thinking she had very big eyes. Vzpomínám si, že měla velké oči. Tears were flowing down her face. Plakala, slzy tekly po tváři. And she only said one little phrase to me. A ona mi řekla jedinou větu. When I got near to her. Když jsem se k ní přiblížil. I too am a Jew. Já též jsem Židovka. That made a profound impression on me. Tento zážitek měl na mě hluboký dopad. It was her people in the Holocaust. Protože to byli její lidé, kteří trpěli během holokaustu. She was one of them. Ona byla jednou z nich. She suffered for them and with them. Trpěla s nimi a pro ně. And I had the sense when she said this. A když řekla tuto větu, měl jsem pocit, I don't just suffer with the Jews. Když řekla, netrpím jenom s Židy. I suffer with all those who suffer. Trpím se všemi trpícími. Sorry for my emotion. Já se omlouvám za své emoce. See, that was a contemplative experience, wasn't it? Toto je kontemplativní zkušenost. I wouldn't have expected that when I was at a concert. Já bych neočekával, že to prožijí, když jsem byl na koncertě. My woman friend, she didn't know what was wrong with me. Ta moje kamarádka, žena, se mě zeptala, co se s tebou děje. Because I'm weeping in the seat beside her. Protože já jsem plakal na svém křesle vedle ní. It's very hard to explain. I've actually seen Our Lady. Je to velmi těžké vysvětlit, ale já jsem viděl Pannu Marii. So, you know, we can have religious experiences anytime, anywhere. My můžeme mít takovou náboženskou zkušenost kdykoliv a kdekoliv. If we desire to know the Lord, pokud toužíme znát Pána, and we get absorbed in our experience, a ponoříme se do naší zkušenosti through deep attention, skrze naprostou pozornost, God can reveal things to our heart. Bůh může pak zjevit věci našemu srdci. And they have a permanent effect. A tyto zkušenosti na nás mají trvalý dopad. My relationship to Our Lady has never been the same since. Můj vztah s Pannou Marií se od té doby naprosto změnil. Needless to say, she's much more real to me. Ani nemusím říkat, že je pro mě velmi reálnou. God can be revealed through anything. Bůh se může zjevit skrze cokoliv. I find that that's particularly true, and I think lots of people do when they really contemplate the scriptures. Já často zjišťuji, že je to pravda, zvláště když kontemplujeme Biblii. That you get absorbed in scripture texts. Že se úplně ponoříme do biblického textu. And it can be something very small that sparks off the contemplative experience. Může to být něco malého, co zapálí tuto kontemplativní zkušenost. I remember one day reading in the scripture that all the people were seeking to touch the tassels of Jesus. Vzpomínám si, jak jsem jednou četl ten příběh, kdy všichni lidé se chtěli dotknout Ježíše. I was just fascinated by that. Mě to fascinovalo. I said, what on earth is this about? A říkal jsem si, čeho se to vlastně týká. What do they mean, tassels? Že se chtěli dotknout těch třásní, co znamenají ty třásně? Now that's what led me to the whole investigation about the talit and the tassels on the edges. A to mě vlastně dovedlo k takovému výzkumu o talitu a těch třásních, které jsou na konci pláště. And I was telling Father earlier that there's a text in one of the prophets, and it says,
The Son of Righteousness will rise upon you. Bavil jsem se teďka s otcem Tadeášem a bavili jsme se o jednom textu z jednoho proroka, který hovoří, že The Son of Righteousness will rise upon you. It's a difficult phrase. Povstane slunce spravedlnosti nebo syn spravedlnosti. With healing in his wings. S uzdravující silou na svých křídlech. It's a strange phrase, healing in wings. You say, what are these wings? Je to taková zvláštní fráze, uzdravení v křídlech nebo na křídlech. So I checked the background meaning of wings in Hebrew. Tak jsem se vlastně podíval do hebrejštiny a chtěl jsem si najít hebrejské slovo křídlo, co to znamená. And then I find, it can mean healing in his tassels. A pak zjistil jsem, že to může mít i význam uzdravení v jeho třásních. And then it says in a footnote, the Jews thought that this verse was about the Messiah. A v podčarou bylo napsané, že Židé byli přesvědčeni, že to uzdravení v třásních poukazuje na Mesiáše. And that when the Messiah would come, a když Mesiáš přijde, if a person touched the tassels on his cloak, they will be healed of their sickness. Pokud se člověk dotkne třásního pláště, tak bude uzdraven ze své nemoci. Do you remember the woman who was bleeding? Připomeňme si jenom ženu, která krvácela. She said, if I touch the hem of his garment, I will be healed. Která řekla, pokud se mu dotknu jenom lemu jeho pláště, budu uzdravena. What it really means is if she touches the tassels on his cloak, she'll be healed. A ve skutečnosti to znamená, že pokud se ona chytne těch třásní jeho pláště, bude uzdravena. She probably knew that there was a messianic prophecy. If you touch the Messiah's cloak, you'll be healed. Pravděpodobně věděla o mesiánském poselství, které říkalo, že když se někdo dotkne třásní lemu pláště Mesiáše, bude uzdraven. But when I got my talit from Jerusalem, když jsem dostal svou talit z Jeruzaléma and put it over my shoulders, dal si na svá ramena, I had a contemplative awareness. Tak jsem měl takové kontemplativní vědomí. I am wrapped in the healing power of God. Že jsem zabalen do uzdravující Boží síly. And it wasn't just an idea. A nebyla to jenom myšlenka. It really touched me very deeply. Protože se mě to hluboce dotklo. It wasn't so much healing of the body as healing of the spirit. Nebyl jsem nějak uzdraven na těle, ale především byl uzdravován můj duch. And you have this profound awareness. I am wrapped in God's loving kindness and it's healing me. A najednou máte hluboké vědomí, že jste zabaleni do Božího milosrdenství, které vás uzdravuje. I'm touching the tassels of the Messiah. A že se dotýkáte třásní pláště Mesiáše. You know, I'm tempted to wear it when I'm doing healing services. Někdy mám pokušení nosit svou talit, když dělám službu za uzdravení. I'm not the Messiah. Já nejsem Mesiáš. But my God, I wouldn't be surprised if people touched the tassels and they were healed. Ale nebyl bych překvapený, kdyby se lidé dotkli těch třásní a byli by uzdraveni. Don't you have it with you? No, it's too heavy for my bag. Ne, nemám. Je příliš objemná pro moji malou tašku. You know, and the popes have said that when you're saying the rosary, you should do it in a contemplative way. I papež říká, že když se modlíme růženec, máme to dělat kontemplativním způsobem. Not just to say the rosary in a mechanical manner. Nejenom říkat růženec mechanickým způsobem, but to contemplate the mysteries that we are celebrating. Ale kontemplovat tajemství, která slavíme. Because one of the popes said, without that contemplation, the rosary is like a body without a soul. Jeden z papežů řekl, že pokud při růženci chybí kontemplace, tak je to jako tělo bez duše.
Now, I don't doubt for a moment that John Paul II could contemplate the Lord by saying the rosary. Nepochybuji o tom, že papež Jan Pavel II. Kontemploval Pána, když se modlil růženec. But I must confess, I can't. Ale já musím vyznat, já toho nejsem schopný. I've never been able to manage it. Mně se to nikdy nepodařilo. What do I focus on? The Hail Marys or the mystery? Na co se mám soustředit? Na Zdravas Maria nebo na tajemství? And to me, there's too many mysteries. A pro mě je tady hodně tajemství. I'd want to stop the rosary. Já chci se přestat modlit růženec. Stop saying the Hail Marys. Přestat říkat Zdravas Maria. And focus on one mystery. A soustředit se jenom na jedno tajemství. But that's not the way you say that prayer, so. Ale takhle se ten růženec nemodlí. I do say the rosary. Já se někdy říkám růženec. But I can't say it's my favorite prayer. Ale nemohu říct, že je to moje oblíbená modlitba. Now I do like praying in tongues. Já se rád modlím v jazycích. And I often do. Častokrát to dělám. I pray in tongues just in an ordinary way and I sing in tongues. Modlím se v jazyku tím obvyklým způsobem, ale někdy též zpívám. And it can be a very contemplative form of prayer. A tato modlitba může být též velmi kontemplativní formou modlitby. In my spirit I'm seeking the Lord. Protože ve svém duchu hledám Boha. But my mind is at rest. Ale má mysl odpočívá. My imagination is at rest. Moje představa je sklidněná. Only my will is united with God. Jenom má touha je sjednocena s Bohem. But I'm in the cloud of unknowing as I pray in tongues. Ale nacházím se v mraku nevědomí, nepoznání, když hledám Boha. See, that's a form of negative contemplation. Toto je určitá negativní forma kontemplace. I'm not focusing on anything. Kdy se nesoustředím na nic. Because I believe nothing is adequate to the presence of God. Protože věřím, že nic není adekvátní k přítomnosti Boha. But those of you who pray in tongues will know what I'm saying now is correct. Vy, kteří se modlíte v jazycích, víte, že to, co teď řeknu, je pravdivé, správné. You know the way the farmer plows the field. Vy víte, jak zemědělec rýje nebo zpracovává půdu. It's orá, ready to receive the seeds. Aby ta země přijala semena. When we're praying in tongues, it plows the spirit. Když se modlíme v jazycích, tak vlastně oráme, aby přišel duch. It's getting the heart ready for revelation. A naše srdce, připravujeme srdce na zjevení. Often when you stop praying in tongues, častokrát, když se přestanete modlit v jazycích, that's when a vision will come or a word of prophecy. Tak v té chvíli přijde slovo proroctví nebo nějaká vize. That's the moment of revelation. To je okamžik zjevení. It's part of contemplative or the contemplative nature of praying in tongues. Toto je kontemplativní povaha modlitby v jazyku. You'll see that at good charismatic prayer meetings. Můžete pozorovat dobré charismatické setkání. There'll be very loud praise, first in Czech. Bude tam například velmi hlasitá modlitba, například v češtině. Then the people transition into singing in tongues. A pak lidé přejdou do zpěvu v jazycích. It can be very loud. Může to být i velmi hlasité. It may go on for quite a long time. Trvá to nějakou delší dobu. Then all of a sudden everything just goes quiet. A najednou se všechno stiší. It's the moment of worship. Je to okamžik pro chválu. And that's when the words come forward, the words of prophecy and the words of knowledge. A v tomto okamžiku přichází slovo poznání a slovo proroctví. It's a form of contemplative prayer. Je to určitá forma kontemplace, that leads to genuine religious experience. Která vede k pravé náboženské zkušenosti. Are you following what I'm trying to say? It's difficult, this subject. Já vím, že toto téma je velmi těžké, tak se chci zeptat, jestli mě aspoň trochu sledujete. Zvedněte ruku, kdo ho sleduje. Now, oh, great.
St. Thomas Aquinas said Svatý Tomáš Akvinský řekl, that ideally in the Christian life, že v křesťanském životě ideálně that we are contemplative. Ideál křesťanského života spočívá v tom, že jsme kontemplativci. That we have genuine experience of God. A máme pravdivé zkušenosti s Bohem. God inspires us and teaches us in our hearts. Bůh nás inspiruje a vyučuje v našem srdci. You know, it's like Samuel, speak, Lord, your servant is listening. Je to jako Samuel, který říká, Pane, mluv, tvůj služebník naslouchá. And then he says, the contemplative should pass on to others the fruits of his or her contemplation. A pak říká, že plody této kontemplace mají přejít na druhé. And that they do this by means of evangelization. Skrze prostředek evangelizace. The phrase in Latin is contemplata alias tradere. Fráze v latině znamená contemplata alias tradere. That contemplation crosses over into everyday life. Že kontemplace přechází do každodenního života. And it's interesting that Thomas would say that all things being equal, a Tomáš Akvinský říká, a to je zajímavé, že ty věci, obojí ty věci jsou rovnocenné. it's better to contemplate and to evangelize Je lepší kontemplovat a evangelizovat, than just to contemplate. než jenom kontemplovat. Now, the way I hear that is it's better to be a Dominican priest who's out preaching Já to slyším tak, že je lepší být dominikánem, který někde káže, than to be a Carmelite who remains in her convent. než být karmelitánem, který zůstává ve svém klášteře. See, the contemplation should cross over into everyday life. Protože kontemplace má ovlivňovat a přecházet do každodenního života. The founder of my congregation was St. Vincent de Paul. Zakladatel mé kongregace byl svatý Vincenc z Pauli. And he said of Vincentians, I don't know that it's always true, but ideally it would be true, A on říkal o Vincenciánech, nevím, jestli je to ve skutečnosti pravda, ale ideálně by to mohla být pravda, that we should be contemplatives at home že bychom měli být kontemplativními doma and apostles abroad. a apoštoli venku. So I would have no right to be here Já bych neměl právo být zde, unless I'm contemplating at home, pokud doma nekontempluji. because I should share with you the fruits of my own personal contemplation, such as it is. Protože bych s vámi měl sdílet plody kontemplace. That I be a witness to what I really know, Abych byl svědkem toho, co opravdu znám. and not just speak off the top of my head. A nemluvit jenom ze své hlavy. Anyone who's intelligent and learned can speak endlessly from books. Každý, kdo je vzdělaný a inteligentní, může nekonečně dlouho mluvit z knížek. But the true evangelist speaks from experience. Ale pravý evangelizátor hovoří z vlastní zkušeností. And John Paul was very aware of this. Jan Pavel II. Si to dobře uvědomoval. And I just end with something that he said. A zakončím tím, co řekl. This is paragraph 91 of Mission of the Redeemer. Je to paragraf 91 z dokumentu Vykupitel Mission of the Redeemer. Poslání vykupitele. The missionary must be a contemplative in action. Misionář má být kontemplativní v činnosti. The future of mission depends to a great extent on contemplation. Budoucnost misií a úspěch misií závisí především na kontemplaci. Unless the person who evangelizes is a contemplative, Pokud člověk, který evangelizuje, není kontemplativní, he cannot proclaim Christ in a credible way. nemůže věrohodně ohlašovat Krista. He is a witness to the experience of God. Protože on svědčí o zkušenosti s Bohem.
So I just want to end with another line from John Paul II. Chtěl bych zakončit ještě jedním textem od Jana Pavla II. The future of mission depends to a great extent on contemplation. Budoucnost misí závisí ve velkém rozsahu na kontemplaci. I think I quoted this already. Unless the missionary is a contemplative, Já už jsem to citoval, pokud misionář není kontemplativní, he cannot proclaim Christ in a credible manner. nemůže ohlašovat Krista věrohodně. I think that's true. A myslím si, že je to pravda. So we'll all have to become contemplatives. Takže se všichni musíme stát kontemplativními. If we're not contemplatives already. Pokud nejsme již kontemplativními.